Filip Lechter, nejlepší hráč Blackhawks dneska. Filipe, tak jak jsi to viděl, to dnešní utkání, vaše první výhra v sezóně, tak popovídej, jaká k tomu vedla cesta. No, tak konečně nám se nám to podařilo vyhrát, my jsme se pokaždé trápili, vždycky jsme vedli, prohráli jsme a dneska jsme měli návrh ve všem, takže jsme vyhrávali a každá střela, co jsme vystřelili, tam padla. Tak ty jsi sám dal, pokud se nepletu, 4 góly, je to tak? No, a k tomu vlastně ještě 10. takže nakolik se to cení u vás v kabině? Kolik tě to bude stát? To se uvidí, až dojde do kabiny, co neřekne trenér. Tak já jsem slyšel, že u vás je to s pokutama jako docela vážný, takže já mám strach, že možná budeš tak půlměsíčního platu muset obětovat pro tým. Dneska vlastně jste hráli na 13 hráčů, měli jste dvě silné obrany, myslíš, že to byl klíčový faktor v té dnešní výhře? Jo, naši beci dneska hráli jedný hráč. To nic tam nepustili a dneska jsme měli silnou obranu. Tam vlastně vy jste během 10 minut vedli už 5-0. Neměli jste strach trošku z těch minulých zápasů, když jste vlastně byli taky ve větším vedení a nakonec jste to ztratili, že dnes to pustíte znovu? No, tak obávali jsme se, ale pak jak tam padl ten šestý, tak už jsme byli v klidu. Tak to si dělali srandu na střídačce, ještě bylo 9-0, že to ještě, aby jsme přestali hrát, aby jsme to dotáhli do konce a vyšlo to a 10-0 pekli. Tak dvě původní favorit tady té soutěže a dočkali jste se až relativně pozdě prvních bodů, za to dost jednoznačně. Myslíš, že vás to nakopne a udržíte se na vítězné vlně teďka? Jo, tak teďka bychom mohli jít zobrat, pořádně. Bylo to i tím, že jsme vyměnili dresy, hrali jsme v bílých dresech a asi nám to trochu pomohlo, no. Dneska jsme hráli fakt dobře. Ty jsi vlastně nastupoval dneska s Ječím, což mám dojem, nehrajete takhle stabilně, že Ječí rálo ve druhé ty první, jak se ti s ním rálo, viděl jsi, že to tam kolikrát hledal v poslední třetině a... No tak hlavně, já už jsem třetí třetinu nemohl, protože jsem celý týden marodil, teď jsem vydržil jenom dvě třetiny a s Ječím jsem hrál dobře a s tím Svobodem, nebo jak si myslím, že se Svobodem jmenuje, tak to taky bylo dobrý. Chyběli nám dva hráči z první pětky, Marek Vetr a Dvořec. Ale v pátek by měli být, takže bychom měli naladit první třetinu. Tak uvidíme, příští týden vás čeká velmi náročný soupeř s hodně kvalitním trenérem, takže tam to asi nebude tak divoký výsledek, ale každopádně budu držet palce a ať se ti daří a vlastně Černým Jestřávům taky. Tak díky za rozhovor a čau. Tak, Olda Mikeštík, nejlepší hráč zápasu za tým Raptoru. Tak, Oldo. Zhodnoť ten dnešní debakl, výsledek 0-10, muselo to být asi hodně nepříjemné utkání z vaší strany, tak jak jsi to viděl ty? Byl to těžký vlastně hnedka na začátku, v prvních třech minutách 3 góly, takže v tým obraně a gólman byli jsme úplně na tom špatně psychicky. Snažili jsme se dál, ale pořád to padalo, v útoku se nám nedařilo. Taková jako světlá chvilka byla, když tam byl jako tým s prostým faulem David Antl a dostal za to nájezd, kdy mohl se ten zápas se zlomit, ale bohužel trošku štěstíčka tam chybělo při tom zakončení, ale jinak si myslím, že jsme bojovali do poslední chvíle. Tak on určitě, David si to hrát poslechne, tam procházelo maličko, stejně. Maličko, to mohlo zvrátit celý zápas. Jo, tam já si taky myslím, že to mohlo ten tým nakopnout trošku, snad je v pořádku, snad si nevyrazil zuby mezi kruhama, když padal, takže uvidíme. Vy vlastně třeba v poslední třetinu jste sympatický, dokonce bych řekl, i byli častěji u nich ve třetině, ale trápili jste se v koncovce. Přišlo mně, že trošku dozadu už vám to potom tak nefungovalo. No my jsme se snažili potom už vlastně za každou cenu jít do toho předu, házet to tam na tu bránu, ale prostě bohužel tam dneska se nám nedařilo tam nějak nahazovat a všechno nám tam vyzobli a jeli zpátky, takže nájezdníci vždycky přijali v té obraně. De facto ani nebylo se bránit, protože přijeli velcí nájezdníci, vystřelili a zase byli pryč. No. Soupeř hrál dneska vlastně ve 13 hrách, že točil dvě obrané dvojce, což vlastně byla výhoda. Cítil jsi to jako největší problém toho dnešního zápasu, že díky tomu jste byli de facto pod tlakem? Přiznám se, že toho jsem si ani nevšiml, ale myslím si, že to nebyla ta příčina. Příčina byla dneska nám chybělo moc věcí. Jo. Nešlo nám to v útoku, nešly nám přihrávky, nešly nám v podstatě, nevím, když si vzpomenu, možná šly 4 střely na bránu, plus ten jeden nájezd, ale jako víc toho asi nebylo.
Tak vám chyběli Jara Chvátal, fakt to lídr mezi obránci, on si to určitě pouští ty rozhovory. Myslíš, že to nějak poznamenalo ten výsledek, nebo si myslíš, že i s Chvátošem by to dopadlo tak hrozivě? Tak já si myslím, že malá pomoc by tam pomohla, tak možná by to nějaký ten golíček zachránilo, nebylo by to 10-0, možná by to bylo 5-0, takže určitě bychom jejich podporu a jejich síly potřebovali. Tak vy jste vlastně v prvním zápase senzačně porazili úřadující mistry a od té doby se vám nepodařilo bodovat. Nebylo to, nedostali jste se nějak přehnaně, jak se říká, na hrušku, nebylo tam moc toho sebevědomí, že jste si mysleli, jo, dobrý, porazili jsme mistry, to půjde samo a teďka trošku zažíváte vystřízlivění? Je to možný, těžko hledat v hlavách ostatních kluků, je to možný. Jo, tak uvidíte, já věřím, že na ten sympatický výkon z toho prvního kola hodně rychle navážete a že se vám co nejdřív zas podaří dostat na vítěznou vlnu, takže děkujem za rozhovor a ať se ti daří. Já doufám, že se toho brzy oklepem a příští zápas už to bude úplně něco jiného. Díky. Čau. Čau. Tak, Lukáš Hrkl, trenér vítězného týmu dnes, tak jak se rodí ty první body v Superlize? Tak rodili, tak my jsme věděli, že prostě to už musí přijít a přišlo to, že jo, ten nástup odpovídal i jakoby od začátku sezóny, pomaličku se rozehráváme a... Tak hodně pomaličku, jako. Ale tak sezóna je dlouhá, takže úplně. Tak vy vlastně jste se dostali dneska hrozně brzo do vedení a já jsem se na to ptal Filipa, který tady byl na rozhovoru, neměli jste strach, že ten zápas zase pustíte, že vám se proteče mezi prsty, protože minule jste vedli, předtím jste vedli a dvakrát to nedopadlo, takže neměli jste z toho trošku noční můru? Tak určitě to bylo jedno z hlavních témat v kabině, co se důrazně říkalo, dávat si pozor na vedení a nezaleknout se a kluci si myslím, že si to vzali k srdci a věděli, že prostě výsledek 4-0 furt neseznamená a myslím si, že zlomovej byl ten nájezd, co byl proti nám, že jsme to udrželi. Ty vlastně poprvé dneska si sem přivedl rodinu i přítelkyni a myslíš, že to mělo nějaký pozitivní vliv na tvůj trenérský výkon a na to, že jste vlastně poprvé dokázali vyhrát? No, tak myslím si, že jsem byl ještě pod větším tlakem, že jo, jenom to slyším doma, že zase prohrá a to, takže... Tak ona možná tě přišla zkontrolovat, jestli fakt jako někde trénuješ a jak jsem tady zase někde na chodbě, že možná si vzal proto, aby strašila i hráče soupeře, takže můžeš to nějak vyvrátit, nebo je to pravda? A tak to bych se nějak nekomentoval. Tak příští týden vlastně tě čeká předehrávka už v pátek proti Los Bomberos. Myslíš, že dokážete navázat na stejný výkon a zaznamenat další drtivou výhru? Tak určitě budeme hrát stejný systém hry, možná tam uděláme menší nějaké úpravy. Dneska jsme hráli znovu zajištěný obrany, zauštění středního pásma, ale už s napadajícím jedním hráčem. Uvidíme, v jaké sestavě se poskládáme a jak silnou obranu budeme mít. Pokud ta obrana bude silná, tak samozřejmě máme možnost víc experimentovat do dalších zápasů, takže všechno se odvíjí od hráčů. Tak vy vlastně dneska jste hráli na dvě obrany dvojice, protože se vás víc nesešlo, což byla paradoxně výhoda. Myslím si, že to byl hlavní faktor toho, že jste soupeře de facto tak jednoznačně přehráli, že proti třetí útočné formaci chodili vlastně vaši první beci a naopak? Myslím si, že to byl jeden z těch největších faktorů, co rozhodlo dnešní utkání. No. A po obránci to je základ v podstatě celého mužstva, že ti útočníci mají mnohem volnější ruce, nejsou svázaní, když mají vzadu ještě kvalitu golmana a ještě obranu, takže je to značně faktor vítězství. Tak už jsem tady vlastně odchytil Filipa, on teda nebyl moc konkrétní, dal vlastně 4 góly, z toho 10. Váš tým je znám jako tým, kde je velmi mnoho pokut za všechno, takže mohl bys nějak specifikovat, kolik to Filipa bude asi stát, nebo to ještě nevíte, kolik... Tak kolik normálně by to Filipa přišlo asi na 3 kila už dneska. Navíc, takže ale vzhledem tomu, že kluci si odsouhlasili po třetím zápasi, že se to zruší, takže pokuty tam nejsou žádný, ale na druhou stranu něco to něčemu bylo, protože kluci sami
si na to dávají většího majzla a opravdu se snaží před zápasem se protahovat, rozsvičovat se, chodí občas. Tak za hat-trick a desátý gól to asi nejsou pokuty, ale možná Filipovi vzkaz, že za to jsou třeba piva, chlebíčky a tak občerstvení i pro trenéry z ostatních týmů, takže jenom jo, aby věděl, co je tady v Superlize za zvyky a náhodou to nějak nevyšumělo. Tak mi to připomenu. Tak já ještě jednou gratuluju prvním bodům a doufám, že nebudou poslední na dlouhou dobu a že se váš tým zvedne a bude hrát tam, kde ho vlastně všichni viděli už před sezónou. Takže ještě jednou gratulujeme a děkujeme za rozhovor. Radek Husák, trenér týmu Raptors, kteří dneska utrpěli nějakou drtivou porážku 10-0. Radku, tak jak bys hodnotil ten zápas? No, těžko se mi to hodnotí, protože do zápasu jsme nastoupili s tím, že budeme bojovat o výsledek a věděli jsme, že to bude těžké, ale nastoupili jsme úplně proti jinému týmu, než jsme čekali, než jsme si mysleli, že nastoupí. Byli asi si myslím, že nejsilnější sestavy, jaké mohly být proti nám. A stalo se to, co se stalo, že jsme si ze začátku nepohlídali hráče, nepřistupovali jsme tam, kam jsme měli. A první třetina tím dopadla 6-0 a bylo vlastně po zápase. No. Další ty dvě třetiny už byly jenom 2-0, už to s nima bylo lepší, ale i tak. No. Ten tým soupeře byl dneska hodně lepší. Přeci zápas jsem sledoval celý zhledu přímo jako rozhodčí a musím říct, že jsem jako obdivoval, že většina našich hráčů prostě za každého stavu bojovala a prostě šli do toho, i když tam bylo prostě spousta těch taktických chyb. Co ta morálka to manšaftu po zápase nebo i během toho utkání, jak přibývali ty góly, jak to jako vnímáš? Samozřejmě kluci byli naštvaní, že se nedaří, že proti nám nastoupilo hodně jako silný tým, ale snažili se bojovat, aby prostě aspoň ten gól chtěli dát, že dělali pro to maximum, aby prostě úspěch byl, ale bohužel se to dneska nepodařilo, neměli jsme šanci proti týmu, ale kluci bojují a chcou prostě uhrávat nejlepší výsledky a za to se mi pochválil a cením si toho, že prostě to furt nezdávají, i když tam prostě už po té první třetině bylo jasné, že nevyhrajeme, ale furt se snažili bojovat. Vyběli vám vlastně to bráči, hlavně obránci, Vypustek, Kostka, Chlátal a za útočníku že Pindur. Jaký jsou zprávy na příští týdny, jestli jste s nimi jako kontaktu, jestli tušíš, že kluci už jako budou, abyste zase tu sílu měli v těch prvních formacích, jak to vidíš? Doufám, že beci budou, ale to je furt, jsme v beku, moji útočníci jsou trošičku i v tom problémovější, nedáváme góly, máme šance, ale nejsme góloví úspěšní, takže tam taky musíme trochu zabojovat. Ale samozřejmě, že když víme v obraně, že to trošku podržíme, tak můžeme útočit, ale dneska fakt jsme neměli nic proti tomu týmu, čím je zastaví. Tam, co střelí, tak to 90% bylo úspěšné, že bude gól. A trefovali to hezké, se góly byly hezké, ale hráli jsme proti strašně silnému týmu. Díky za rozhovor, Radko.